Tak, ahoj lidi, já bych vás rád přivítal u svého dnešního videa, takže dneska tady máme další video na řešení rovnic a v dnešním videu se podíváme na to, na exponenciální rovnice. Takže, co to je exponenciální rovnice? Nejprve si zadefinujeme, co to je exponenciální funkce. Rychlý opáčko, to je funkce ve tvaru f od x se rovná a na x. Tak. Může tam být případně nějaký násobení předtím, nebo třeba plus nějaká konstanta, ale to nás netrápí. Platí ale, že a je větší než 0 a zároveň a není 1. Pro a je rovno 1, by to byla konstantní funkce přímka v jedničce, protože 1 na cokoliv je 1. Pro a rovno 0 by to dávalo nuly, kromě případu 0 na nultou, tam by to bylo nedefinovaný. A pro záporný čísla by to, záporný základ by to různě oscilovalo, podle znamínka, podle toho té mocniny, to nedávalo by to smysl. Tak, tahle funkce má definiční obor R, obor hodnot je interval od nuly do nekonečna, takže přijímá všechny čísla, vrací jenom kladný a platí pro ní, že je prostá. Co to znamená? Mějme třeba funkci, pro příklad, která prostá není, f od x se rovná x na druhou. Klasická kvadratická funkce. To, že je funkce prostá, znamená, že když si vyberu nějaký číslo z oboru hodnot, nějaký výstup, tak na tenhle ten výstup vede právě jeden vstup. Protože u exponenciální funkce platí, že 3 na druhou je to samý jako minus 3, to celé na druhou, a to je 9. Na výstup 9 vedou vstupy 3 i minus 3. A to samozřejmě odporuje té definici prosté funkce. Tahle funkce zjevně prostá není. Hezky to je vidět na grafu. Mějme třeba příklad té kvadratické funkce, to je parabola, že jo? A nějaký té exponenciální. To vypadá nějak takhle. Když si někde udělám vodorovnou přímku, jo, tohle je osa y, tohle je osa x, rovnoběžnou osou x, tak vidím, že u té kvadratický se mi s tím grafem protla ve dvou bodech, takže na výstup tady nějaký ten vedou dva vstupy. Zatímco, ať udělám tu přímku, kde chci, tak u té exponenciály budu mít buď to jeden průsečík, a když ji udělám mimo obor hodnot, tak žádný. Ale vždycky bude maximálně jeden, proto ta funkce je prostá. No a co to znamená při řešení rovnic? Zase si uvedeme příklad u té kvadratický. Mějme rovnici x na druhou je 9. Tak, já bych mohl udělat tohle. X na druhou je 3 na druhou, x je 3. No jo, to je sice pravda, ale každý z nás doufám ví, že řešení je i x se rovná minus 3. A to jsme tímhle s tím zapomněli touhle úpravou, protože ta funkce není prostá. Kdyby prostá byla, tak bez problému můžu přejít od tohohle k tomuhle. Jo? Od rovnosti výstupů přejít k rovnosti vstupů. Ale protože kvadratická funkce prostá není, tak to udělat nemůžu. Ale exponenciální funkce prostá je a já využiju toho, že když mám nějakou rovnici ve tvaru a na x rovná se a na b, tak já okamžitě můžu přejít k rovnici x se rovná b. Prostě sundám ty mocniny. Exponenciální funkce je prostá, takže za dodržení těch podmínek na to Ačko já můžu sundat ty exponenty dolů. Tak. No a dáme si nějaký příklad. Takže nejtypičtější příklad takové na exponenciální rovnici je, kdy tam toho je spousta různých základů součinu. 2 na 3x minus 1 krát 4 se rovná 8 na x plus 1 krát 1 polovina na x. Takovýhle příklad, kdy na levý i pravý straně mám
Mám to? Mám. Násobení tak se řeší převedením na stejný základ. Ty mocniny převedu pomocí pravidel pro počítání s mocninami na stejný základ. Já si jako základ vyberu dvojku, takže 2 na 3x minus 1 krát 2 na druhou se rovná 2 na třetí to celé na x plus 1 krát 2 na minus prvou, jo, jedna polovina je 2 na minus prvou, to víme, doufám. To celé na x. Tak, a upravíme to. Když násobím mocniny, tak se exponenty sčítají. Když umocňuju mocninu, tak se exponenty násobí. A když násobím mocninu, tak se sčítají. No a jsme tam, kde jsme chtěli být. Teďka od rovnosti výstupů přejdu k rovnosti vstupů. 3x plus 1 se rovná 3x plus 1 minus x. 3x plus 1 je 3x plus 3 minus x. Tady mi x zmizej. Trojku odečtu, takže minus 2 se rovná minus x. X je tedy 2. Tak, rychle si uděláme zkoušku, takže tady to je 2 na 3 krát 2 je 6, bez 1 je 5, krát 2 na druhou rovná se 8 na třetí, tak to je 2 na třetí, to celé na třetí, krát 2 na minus druhou. Jo, 2 na minus prvou, to celé na druhou. 5 a 2 je 7, 3 krát 3 je 9, bez 2 je 7. Sedí. Tak, takže upravíme na stejný základ, převedeme to na 2 na něco rovná se 2 na něco jiného a pak od rovnosti výstupů přejdu k rovnosti těch exponentů. Hotovo. Tato úprava funguje zadarmo, hlavně díky tomu ještě a u logaritmů to tak nebude, že definičním oborem jsou všechny reální čísla. Zběžná zkouška. Doporučuji udělat, aspoň buď to jenom naťukat si to rychle na kalkulačce, nebo aspoň nějak takhle symbolicky, i když není vyžadovaná zadáním nebo postupem. Třeba u těch u rovnic s odmocninou, který jsme řešili v minulém videu, tak tam vyžadovaná byla. Tak, dáme si další příklad. Třeba 3 na x plus 3 na x plus 1 rovná se 108. Když tam mám plus, tak už to chce trošku trikovější přístup, ale já tady vidím, že tu trojku, teda tu jedničku, sorry, v tom exponentu můžu vyndat před tu mocninu následujícně. 3 krát 3 na x je 108. Jo? 3 na x krát 3 na prvou je 3 na x plus 1. Já jsem si tu plus jedničku jsem si vlastně vyndal před tu mocninu v součinu a udělal jsem z toho normální trojku. 3 na x plus 3 krát 3 na x je 4 krát 3 na x. Tou čtyřkou to normálně vydělím, nemá cenu ji převádět na základ 3. Chyba, nic. 3 na x je 27. 27 je 3 na třetí. X je tedy 3. Takže k rovná se složený závorky 3. Zkouška 3 na třetí plus 3 na čtvrtou, tak to je 27 a 81. Jo, to je 108. Takže když je tam plus, tak často se to řeší tím, že si ze všech těch členů vyjádřím to 3 na x a pak to sečtu nebo vytknu a řeším to v podstatě, jako kdyby to byla lineární rovnice, akorát ta proměna vypadá takhle. Jo? Nic složitýho na tom pak není. Takže tohle byl ještě docela jednoduchý příklad. Můžeme si dát klidně trošku složitější. Takže 2 na x plus 1 plus 2 na x minus 1 2 na x minus 1 plus 2 na x plus 3. Jo, x plus 1, x minus 1, x plus 3
je 21 osmin. Tak. Co s tím? No zase, ze všech těch třech členů si vyjádříme 2 na x. Takže, tohle je 2 krát 2 na x, jo, tu jedničku jsem si dal sem. Tohle je plus 1 polovina krát 2 na x. Jo, x minus 1, tak to je 1 polovina, to je 2 na minus prvou krát 2 na x a 2 na minus prvou 1 polovina. No a tady to je plus 2 na třetí krát 2 na x a to se rovná 21 osmin. Tak, jak to jsem hnusně napsal, že mi tady zbyl bordel z houby. 21 osmin. Tak, no a máme to v podstatě tam, kde jsme chtěli. Ze všech členů jsme si vyjádřili to 2 na x, takže ho vytknem. Tady mi zbyla dvojka, tady mi zbyla jedna polovina, tady mi zbyla osmička, se rovná 21 osmin, 2 na x krát, tak to je 10 plus 1 polovina, tak to je 20 polovin a 1 polovina, takže 21 polovin se rovná 21 osmin. No, tak teď to vydělíme 21 polovinama, že jo, jako kdyby to byla lineární rovnice. 2 na x se rovná 21 osmin děleno 21 polovin, to se rovná, to pokračuji na další řádek, 2 na x se rovná dělit, zlomek znamená násobit převrácenou hodnotou, takže 21 osmin krát 2 lomeno 21, 21 se zkrátěj, 2 osminy je 1 čtvrtina, to je 2 na x se rovná 2 na minus druhou, x je tedy minus 2. Jo? Takže jak jsme to udělali, máme tady v plusu ty členy, ze všech členů jsme si vyjádřili to 2 na x, vyčistili jsme ten exponent, pak jsme to vytkli, učesali tu závorku, jo? No a pak máme neznámá, jednože ve výrazu krát něco rovná se číslo, teď to vydělím číslem před neznámou. 21 osmin děleno 21 polovin je dělit, znamená násobit převrácenou. 21 se rovnou zkrátily, 2 osminy jsou 1 čtvrtina, 1 čtvrtina je 2 na minus druhou a bum, duk rovnosti exponentů. Takže jak to pak bude vypadat? Minus 2 plus 1 je 2 na minus prvou, minus 2 minus 1 je 2 na minus třetí a minus 2 plus 3 je 2. Takže to je 1 polovina, to jsou 4 osminy, plus 1 osmina a 2, tak to je 16 osmin a to z jedných je 21 dá. Takže zkouška, když není potřeba, tak jsem si udělal. To je k rovná se minus 2. Hotovo. Tak. Myslím, že to je jasný docela. No a na závěr videa si dáme nejtěžší příklad na exponenciální rovnice a ty se řeší substitucí. Takže. Jedna polovina, nic blbě, jedna čtvrtina krát 2 na x, plus jedna polovina krát 4 na x je 9. Tak, jak se řeší taková rovnice? Obvykle se pozná tak, že tam mám základ na x a základ na druhou na x. 4 je 2 na druhou. Taková rovnice se řeší tím, že tu 4, pardon, plus 1 polovina, to 4 na x si napíšu jako 2 na druhou, to celé na x. Protože, koukněte se, 4 na x se rovná 2 na druhou, to celé na x, to se rovná 2 na 2x, to se rovná 2 na x krát 2, jo, obyčejně komutativita násobení.
A to je 2 na x, to celé na druhou. Takovouhle úpravou se to řeší, protože tady mám něco plus něco na druhou rovná se číslo. A po substituci to vede na obyčejnou kvadratickou rovnici. Takže 1/4 × 2 na x plus 1/2 × 2 na x, to celé na druhou je 9. No a dáme si substituci, že a se rovná 2 na x. Takže 1/4 a plus 1/2 a na druhou je 9. Vynásobíme 4. Tohle smažu, jo? Je to ten typ rovnice, kde ta neznámá, kde to je základ na něco, plus, nebo minus, to je jedno, základ na druhou, to na něco. Pak se to řeší tím, že se to napíše jako 2 na druhou, to celý na x, a to je to sem jako 2 na x, to celé na druhou. A 2 na x už tady mám, takže můžu použít tu substituce. Tak a vynásobíme to 4, takže mám a plus a na druhou se rovná 36. A na druhou plus a minus 36 je 0. Vzorec, tohle nevymyslím z hlavy. X1, 2 rovná se minus b plus minus odmocněná z 1 minus a na druhou, teda b na druhou minus 4ac, takže b na druhou je 1, to je jasný, minus 4, akorát to má být takhle. Tak, dobrý. Všiml jsem si toho. Ačko zůstane, 2a na druhou 36. Takže minus 1 plus minus b na druhou, to je 1, minus 4, krát a, to je 8, krát c, to je minus 36, jedno minus ve vzorci, druhý minus c, takže se vyrušej, krát 36, lomeno 2a, to je 4, to se rovná minus 1 plus minus odmocněna, 1 plus, a kolik je tohle? To je 240 a 48, to je 288, a 1 je 289, lomeno 4, to je 1 plus minus 17, jo, 17 na druhou je 289, lomeno 4, a z toho, akorát to není x, ale a, tak, to je zbytečně dal chybu. Obvykle jsem vzorec píše pro x, ale já to píšu pro to substituovaný. Protože já to neřeším pro x, tuhle rovnici, nýbrž já řeším a x budu muset dopočítat. Takže minus 1 plus minus 17 lomeno 4, takže a1 je tedy minus 1 minus 17, tak to je minus 18/4. A a2 bude minus 1 plus 17, to je 16/4 a to je 4. Tak, teďka potřebuji z toho vypočítat to x. A1 vidím, že rovnou nemusím dosazovat, protože 2 na x mi nikdy minus 18/4 nedá, ale a2 dosadit můžu, 4 je 2 na x, x je tedy 2. 2 na x je 2 na druhou. A to je ono. Takže 1/4 × 2 na druhou, tak to je 1, plus 1/2 × 4 na druhou, tak to je 16/2, to je 8, a to je 9. Takže k rovná se 2. Pozor, aby se vám nestalo to, že tuhle čtyřku napíšete jako řešení té rovnice. Jednak by vám nevyšla zkouška, ale hlavně ta čtyřka není řešením rovnice 1/2 plus 1/4 blablabla, ale je řešení jenom dosad, vlastně neříká nám, kolik je x, ale říká nám, kolik je 2 na x. Takže já to musím pak ještě dosadit do toho substitučního vztahu, který jsem si tady napsal. A z toho si vypočtu teprve to skutečný x. A to je řešením té rovnice. Pozor na to, vždycky, když substituujete, tak to nezapomeňte vrátit. Je to dost častá chyba. Já jsem tady omylem napsal x, když
V hlavě jsem s tím naštěstí nějak nepočítal. Jo, ale bacha na to. Protože ten vzor, třeba ten kvadratický vzoreček se obvykle používá pro x. Ale já nepočítám x, ale a, tak abych se tím nezblb. Bacha na to, jo. Když počítáte v substituci, tak si vždycky uvědomte, že to musíte pak dosadit do toho substitučního vztahu a teprve z něho vypočtete to x. Tak jo, tento byla exponenciální rovnice. Já doufám, že vám video líbilo. Pokud ano, tak prosím o hodnocení. Pokud ne, tak taky, aby věděl, co zlepšit. Mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj.